Vítejte, vítejte v Saigonu. Já mám si srandu, právě se nacházím v Thajsku, v městě Patong v džungli a zdolal jsem nejvyšší bod. Akorát, že jsem si zapomněl na hotelu můj oranžový klobouk. Tak aspoň natočím, co tady je. No, byla to ale makačka. Tam velice stále si dolů a na druhou stranu od hotelu. A já potřebuji najít cestu do mojího hotelu, než bude bouřka. A na pomoc mám jenom tenhle klacek. Proti hadům. A jedovat tím velkým stonožkám. Trochu jsem se osvěžil. Tam vodou. No ale to je ten problém. Pití mám a jídlo nemám žádné, ani hmyz. No a syrový hmyz teda jíst nebudu. No. Teď jde o to najít cestu dolů. Tam odkud jsem přišel, ale než bude tmá, protože za chvíli se bude stmívat a večer odlítáme do Dubaje. A tady na jedna cesta, kterou jsem přišel. No to bude pěkně z kopce. Takže tady tak chytit pijavicu a nebo toho zmetka, co se přisaje a jí do nechtěných míst. No, to bude nápad si vzít do hor ty žaby. A kobru jsem neviděl ani. A tady jakasi hadica. To vede dolů, oni se tam čerpají vodu v tom městě. Protože na tom ubočí té hory, to je. Na tom ubočí té hory bydlí v takových chatrčích lidé. Tady je muslimská obec. To je na Phuketu, poblíž Malajzie. Kromě buddhistů, to jsou muslimové, kteří mi už pomohli najít hotel. No a s dalším jsme si povykládali. No, buddhisté jsou taky v pohodě, jenom že v těch chrámech je odporná modloslužba. No, na to se nedalo dívat. Ale kdyby tu aspoň byla nějaká kobra. Si s ním trochu pohrál a trochu ji vycvičil, jak doma tam tu užovku. Klacek mám a že kobru královskou jsme viděli naposledy. Tak jsme pluli po Chlongu, kousek Bangkoku. To je co? No. Jo, tady je to v řadě na ta sama cesta. Tam jsi byla zatáčka. No, od toho moc nenatočím a skrýpkana jsem ještě neviděl, tady není žádný had ani skrýpkan. Tady se zetmí z ničeho nic a jestli se zetmí tady, to bude taková tma, že neuvidím ani na cestu a i kdybych našel moře nebo město, světla od hotelu a budov, to mi tam nebude nic platné, protože v tom lese bude tma, že neuvidím na krok. No, Franka Questu jsme v Bangkoku nepotkali, takže dobrodruh Michal už si tady. Tak a teďka taková finta, aby se člověk nestratil v džungli. Takže jako poznávací bod jsem si zapamatoval tamhle, jestli vidíte, tu zelenou bednu. A vím, že jdu po té správné cestě. Aspoň kdyby jednoho hada jsem viděl. Tady voda kanistr.
Podíváme se, co je. Co je tamhle. No, musíme dupat, hadi slyší. Hadi reagují na zvuky, oni neslyší, ale oni mají receptor, který má zaregistrují otřesy v půdě. No, a když mi skočí na krk nějaký škrtí, co dá, doufám, že to nebyla pijavice. Když mi skočí na krk nějaký škrtí, že mu kraj ta... Tak to se mhájí. Tady... Pardon. Jsem se vys... Oj, jsem se lekl, teď jsme mi cosi kolem pasu a to byla větev. Tak, ale vidím, že tu je nějaká voda. Takže vypadá to, že ten nepříjemný mi se něco dotkne a už mám no, pocit, že se mi dotkl nějaký hmyz, komár, pijavice, jsou nějaké hřiby. Ty samozřejmě jíst nebudu, protože mohou být jedovaté z největší pravděpodobností. No, kurník, ale svědí mě palice. Tady ani mě nějaký sklípka neskočí za krk, nebo se zvředím. Asi komáři tu byli, ale to je maličkost. Ještě, že mám baterku. To je celý ten zájezd mi provazila smůla. První den Bangkoku jsem si zničil. A vidím auto. Jsem si zničil ten foťák. Mi spadl, uklouzl jsem. A naštěstí funguje, ale ztratil jsem jednu baterku v kanále. Nabíjecí. A musel jsem si kupovat za drahé peníze baterky. No. Takže tady je další zeleň. Našel jsem mají banány, tady je velký balvan. Tak. Tak. Teď to obejdu. No. A tady... Jestli by tu není nějaká aspoň... ta... strašilka. No. Nebo kudlanka. Tam byl nějaký dělník, který tu těží dřevo. To znamená, že... to znamení, že už jsem blízko civilizace. Další poznavací znamení je petka. Tady jsme měli asi večírek v lese. Ale zajímavé, že džungle a krom hmyzu ti hadi vylizají totiž to až v noci. No, při nejhorším se zetmí, ten pán, co tam jel pro dřevo, mě hodí dolů tím jeepem do města. Tam je poznavací bod mešita. Odtud zahnu doprava. No a potom dojdu do toho, k mojímu hotelu, který se jmenuje Ibis. A tady je voda, kterou svážejí těma šlouchama až dolů do těch chatrčí, když to tak nazvu, no. Prostě obydlí. No ale tady už vyká celý trošku dřeva. Takhle spocený nejsem. To jsem se tam trochu osvěžil. Tam tryskala z těch šlauchů voda. Ten už jede. Tak jsem se tam trochu tou vodou na vrchu umyl. A... mě by zajímalo, co to tu kvičí. To je... už za chvíli z toho budu hluchý. Tam slyším hudbu dole v tom patongu. Naštěstí ta diskoteka nebyla každý den. Včera jsem se vyspal jak nikdy, protože jsem si jel spát už v 9 hodin. Usnul jsem určitě v 10 nebo půl 11. No a 5 jsem se vzbudil.
Ale chtěl jsem se pořádně prospat, protože dnešní noc bude bez sna, bez spánku, let do Dubaje. No a tam vidím moře. No ale... Zajímavost je ta, že tady se mi zdály sny více noci, když toho doma se mi nezdá sen třeba půl roka, nebo skoro celý rok ani jeden. No, to není možné, aby tady nebyl nějaký tvor. To je normální džungle, jak vyšitá. Úplně mimo divočinu. Prostě tropy. No a teďka možná vím počkat. Tam jde si ale nevím, tam vede cesta do kopce pryč z toho města. No a ten nevím, jo, tady budu muset jít asi, já jsem myslel, že to už je zatáčka doprava. Akorát, že to vypadá, že to ještě bude doleva. Tam by to mělo možná mírně do kopečka, jestli si dobře pamatuju. A pak doprava, se to stáčet směrem dolů do toho města. Ale toho vrchu to byla teda makačka. Na poslední jsem měl jenom kafe s cukrem a ty cerálie skořicové. Oj, mi podjela noha. Jo jo, na vrchu je buddhistický chrám. Tam jsme zrovna nebyli. Dnešní den jsme ani oběd neměli. Jsme byli jenom na projížďku do města a tam jsem šel zhánět známky. Na oběd nebyl čas a za to jsem koupil. No a tady vidíte krásný výhled. No, zajímavé, že to video zabírá méně jak celé fotky. Právě z těch kupovaných baterek jsem fotil 20 fotek a baterky v kantáre. No a tady točím a už jede ten pán. A nevím, tady se jezdí po levé straně, tak já si půjdu po pravé, abych ho pustil. Doufám, že mi nenabídne svezení, protože tady tu zábavu si nechci nechat ujít, jak se tady ztratím. Vsadím se boty, že se tady... Au, já jsem slapnul na ostrý kámen. Vsadím boty, že se tady ztratím. Já ho pustím, ale tady, když do té trávy nechci jít, protože tam dostanu ještě nějakou pijavicu. Ale jo, pustíme ho. Zatím se podíváme. Pěkně po lese. Tady už jedem. Tak. Já on šel sklízet banány. Zajímavé, že jsem cestou žádný nenašel. Teď jsem si chtěl utrhnout, protože bych si vzal do letadla, abych nemusel vytahovat ty cerálie. A zajímavé. Dneska je dlouho světlo. Vidím, že to je krásný list, ale že by to byl taky bananovník, no asi jo. No motýl, tady jediný hmyz nějaký, doufám, že půjde vidět. Co to je tady? No. To video má kapacitu 29 minut. Takže doufám, že se dobře bavíte. Hejda. Tady je to teda rachot. Co to je strom? Tady by mohli být ani nějaký kaloní. Nevíš si tam někde? No ale viděl jsem tady majny. Buď to byla majna nebo loskuták posvátný. A teď já si to pletu. Černý pták pod okem takový žlutý proužek. A ono mi přistál na okně u hotelu. Zaspíval a byl zvědavý a jak kdyby zhaněl. Jak kdyby zháněl potravu, jak kdyby uvažoval, že mě vnikne do okna, do hotelu, do pokoje. Jo jo, přesně, takže na stará kolena budu mít dobrou paměť. Říkal jsem, že tady bude trošku mírné stoupání. Teďka se vsaďte. A jestli s ním štíra, jestli se pletu. Tam by měla být prudká zatáčka doprava a prudký kopec dolů. Doufám, že sakryšme, tady co si otravuje? Tak já si... Hlavně nejdu doleva, protože potřebuji jít
trochu to urychlím. Se mi nevybije ta baterka. Chtěl bych natočit video až celou tu cestu až. No. A tady už je to. Ten klacek budu potřebovat, protože dolů se s ním jde hůř jak nahoru. Budu potřebovat, protože tam, kde si jsem přecházel džunglí na tu jednu cestu. No a tam bude průšvih, jestli já to nenajdu. Protože tady dolů jít přímo nemůžu, protože to bylo přímo pralesem hustým. Ještě mě tam něco štíplo. Jestli mě štípne ta velká stonožka, co jsem tu našel, tak je po mě. To je smrtelně jedovatá. Takže žádný hadí, ale i stonožky. Panebože, prosím, kobru. Já chci vidět kobru. Kobru sklípkaná a kobru. Jinak z toho thajska nic mi nebudu. Štíra jsem nejedl, ale brouky jo. Video už jsem natočil. Tak mi to si svědí na noze, jak kdyby ten štípanec. No tady jakýsi sesuv půdy. To svědí jak. No. Jo, no říkám, zatačka doprava, takže sasku jsem vyhrál, štíra jíst nebudu, ale kdybych nějakého smaženého ještě pít, to taky nebudu. Kdyby nějakého smaženého štíra našel, tak si ho s radostí dám, i když lidi mě od toho varovali. No a tož toto byl ale prudký kopec. Toto, tady se mi jenom lil pot. Au! Zase ostrý kamen, jestli si s ničím ty žáby. Ty už zažili mnoho zemí. Evropu, Maroko. No. A doufám, že no a příští rok bude Indie asi, protože Major Acrocus Kubu nedělá. Jede pes. No prčic, že ten mi tu scházel. Kepek. Oh shit. Až je žám ten klacek. Takže, no on jde pryč, jde pryč. A tady, nesmí se k němu ale tlačit dračí zády, tady jsou obří mravenci. A ten pes bydlí tady, no jo, jenže on bude hlídat svůj dům. Doufám, že... No já vím, tady kde si asi byla právě ta, jak jsem řekl, ta chatrč, kde si svažili vodu, no, protože tady už jsou ty... Ten pes je od nich, on zaleze dovnitř. Doufám na svůj zahradu. Tady jsou naštěstí psi v pohodě, neštěkají nějak u nás. Vůbec na lidi, no jasně, tady je ta chatka. Musím jít zase, jenže on jde pořád dolů. Tady doleva nesmím zatočit, protože tady jsem určitě nepřišel. Tady to vede, tam je někde hlavní cesta, která vede tady do toho Patpongu. Ta Patongu, co Patpongu? Patpong je bordelová ulička v Bangkoku a Patong? Ten pes bude myslet, že ho pronásleduju. Že musím jít majzla. Když jsme steklinu, tak... Tak vypadám, doufám, že ne hrozně. Co to je zase? No, mám ten klacek, když tak bych mu nastavil, ať ho čuchá. Nohu si čuchat nenechám, že se do ní zahryzne. No, to zase taky... Zase tak ještě... Jako úplně dolů to natáčet nebudu, jenom... Jak vyjdu z té džungle, teda jestli z ní vyjdu. O, teď jsem se lekl! Teď mě tam cosi... Střelilo do kolena, jsem šlapl na větev, se vymrštila. No, to je fakt, no ten pes mi ale dovede krásně. Dnes tak nebydlí tady v té chatce na vrchu, ale jestli tam dolů. U těch muslimů. Mě dovede přímo k ním. No. Možná, že ten pes je přítel člověka až do doby, kdy dostane hlad a sežere člověku jeho oběd. To
to video má kapacitu, co můžu natáčet 29 minut. Ještě baterku mám ještě plnou. Blížím se pomalu k závěru, ale ještě mám místa dost. Oklusat tu teda nechci moc, protože tady ještě, no, už jsem se lekl, že tu je nějaké rozcestí a že budu muset volit, na kterou stranu se vydám. Ale tady by to měla být cesta přímo dolů. No. No, ten pes na mě čeká. To mi určitě seslal samozřejmě můj strážný anděl. Jakože mě nikdy nenechal ve štychu. Pán Bůh a strážný anděl. Takže díky Bohu. No. Pes je možná cvičený, že lidi navede do civilizace. Jajda. Zde mi to podjelo dozadu. Jsou balvany. Jak na Seychellách nebo na Similan, na Koh Similan, na Similan Islands. Národní park, krásné ostrovy, luxusní moře, pláže. Tam jsme byli. Akorát, že dneska takovou dovolenou si může dovolit aj obyčejný pošťák. Tak taky se mi vysmáli kolegové, kolik já vydělávám. Za ty peníze by mě tvrdí, že si nenajdu ani žádnou ženskou, protože ta bude požadovat mluví kolik. Přitom ve světě žijou i chudší lidé než já a rodiny s dětmi mají. No nic, no, tak se to záleží na smyšlení, no, ale dneska je ten svět zvrácený, takže jenom na peníze a chudý pošťák, dobrodruh Michal, musí cestovat světem a skonci užívat ve světě. No. No, to je. No, tak tady už já mám najít tady tu cestu, kde jsem to vzal přes tu džungli. Akorát, co udělat, to je teď na 10. Je to bude odjezd na letiště, na Phuket na letiště a odlet do Dubaje, do kyčovitého města, mrakodrapu. Nic moc, viděl jsem Burj Khalifa z letadla, ale u okna jsem nebyl, doufám, že teďka budu. Krásnější mrakodrapy a zelený má Abu Dhabi. Tady začíná už betonová cesta. Tam je to akorát tak zase podjede, jak se znám. Musím, to je jak na lyžích. Slalom. To je prudké jak. No, tady to byl pěkný kota. Že bych předvedl, jak se šlo nahoru. Tady s tím kvackem. Jsem se takhle zapřel. A jedna. No. Pohodička, no. Dobře. Nebudu ztrácet drahocený čas. Myslím, že zůstal žízeň. Vypočil jsem litry potu. Au, ještě jsme se o tom tvrdý klacek malem poranil do palce. Jednu řeznou ránu jsem už měl o kamen v moři na Similanech. Když jsem plaval ke krabům, abych se podíval na kraby, tak přišla vlna, nemoc prudká, nemoc velká, ale kdyby mě hodila na skalu, mi rozřeže kámen celou nohu. Tak jsem se radši chytl, ale rozřezal jsem si trošku do hloubky prst. Krví bylo jak z prsaťa. Ale to, no, tamhle vidím mešitu. K ní se musím dostat přímo rovně, přímo tamhle je ta mešita. Tady je toto město,
ty hotely a tady přímo ukazuju na tu mešitu. Motyl letí. Svědíme úplně obě dvě nohy. Klacek nevíme, už se nechce nosit, ale to je jak asi, je to jak na pasekách ten les, jak chodíme se Štěpánkem na hřiby, jak tu přelézáme takovou rokli. No a teď. Neštípe. No ale šupakama. To už. Aha, já jsem to vzal asi tam a přímo tam přes tu louku. Tentokrát, když to vemu rovnou do města, už nepolezu tam, kde jsem lesl. Proč bych to dělal, že? Takže tím se blížím k závěru. A tady to ten klacek Štěpánku ti nepřivezu, protože je veliký. Necháme ho tady. Tady bude končit má cesta, protože už jsem v civilizaci jak Bear Grylls. Tak, tady mi putování končí, protože jsem se dostal z džungle přímo do civilizace. Takže bye bye, ahoj. Michal Frnka, Thajsko, Phuket.